Tohle je Makej, vole, podcast. Trochu bláznivý a taky trochu vtipný podcast o sportu, životě a pohybu v horách. Proč Makej, vole? Protože jen tam, kde to neznáš, poznáš, co si zač. Tak, já vás vítám tímhle zvoncem ježíškovským u vánočního speciálu podcastu Makej, vole. Čau. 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 Makej. Ahoj. Do kterého jsem nepozval Adama Evu, ale Palonce a Evu. Zajímavé. Žáčkovou teda. Začíná to strašně divně už. Palonc, Paloncí, jak si vlastně jmenuješ křestním? Tajno. Surio Mario Martinez Juárez Ferdinand Paloncí. A Evču Žáčkovou. A než začnem, tak poděkuju reklamním partnerům, což nedělám standardně. Respektive dělám, je to puštěna jejich reklama, ale teď bych to chtěl udělat osobně. Takže, Ransport.cz, Jindra Sedílek, Lenka Sedílková, Majka Menou, prodejnu v Lenčkrůně, ve které sedíme. Tímto vám děkuji za vše. Co jste říkala? Mně se strašně líbí, jaký máš i ty sponzory napsaný v tom počítači, abys to věděl, jako. Máš jich tolik, jo? Abych ty tři nezapomněl. Profi, pokračuj. Edgar Power. Od kterých vlastně možná znáte. Power drink? Používáš power drink? Ty jo, používáš power drink? Ne. A přesně proto jsem si tady napsal poznámku. Nechápu, proč to používá tak málo lidí. Protože je to pecka. Ne. Víš, že Edgar chystá novinku s power drinkem? Jakou? Nevíš to, co? Asi nevím. Dobře. To bude nějaká nová příchuť. Bude to fakt pecka? Nebude to nová příchuť. Ne. Bude to fakt jako... nebude to, že to bude... Nový power drink. Takže by to taky začalo jako... A teď to bude jahodový s malinou. Ne. Bude to fakt dobrý. Nějaký bonbonky. A třetí partner je Salomon. Salomon Running. Ty vyrábí tady ty zvonce, že jo? Ty vyrábí... Ano, největší se ty výrobce zvonců. A bod běžeckých a tak dále. A mimochodem viděl jsem jejich novou kolekci, a to možná bude zajímat tebe. Protože mají různý šířky bot. Konečně. To je hezké. Salomon nebude úplně moje značka. Nepřesvědčíš mě. Ty máš zajímavé, že jo? No. Nebo ne? Za ty boty, který říká, že se hodí na ohniště na zahradu. Nebo do odpadkového koše. Ale ty zvonce by se ti hodili třeba, že jo? Ty nám jenom závidíš. Tak, takže Ransport, Edgar, Salomon. Děkuju. A teď jdeme teda na podcast. A ty tady... jsi skončil se vtipama? No, FK jeden ne. Říkala poptěl. On se nezasmál, takže ho vlastně nechci říkat nahlas. Tak, ale já jsem se zasmála. Já vás teda představím. K tobě tady mám napsaný přesto od Palonce, je takový házení perel sviním, ale budíš. Takže se představ. No, já bych vás odkázal na Makej, vole, 1-4, nevím kolik, poslední každý druhý. Hele, já si ty rohy musím sundat, to hrozně cinká, to bude říkala. Slyšet v tomto. Tak. No, ale každopádně, jestli jste něco slyšeli, jak to není pravda, tím bych asi jako... Já si to taky myslím, no. Hlavně všechno, co jste slyšeli o tobě na trejranu, podle mě není pravda. Taková lidová tvořivost, to prostě tak cestuje a Bůh ví, jak to bylo. Tak, Evička Žáčková, k tobě tady mám napsaný, byť se jmenuješ Žáčková, tak jsi učitelka. No, protože vychovávám své malé žáčky, což vidí. Ježíši, ne, dál to vypíš. Kolik těch malých žáčků dáš? Dáš? Jakou ty naučíš, prosím tě? Tři čtvrťáky. Své malé žáčky. Tři čtvrťák. A kolik se ti urodilo žáčků? No, hodně. A furt vypadám dobře. Určitě. Dál, dobře. Pípko. Nevím, dál. Tady si tlesknu, ať vím, kde to pak ustříhnout. Tak to bude něco stříhat, jo. Ještě jsem zapomněl říct, že tohle je vánoční epizoda, tudíž nebudem se úplně držet běhu, bude to takový trošku jako free. Můžete se ptát i vy mě, jako, když vás něco bude zajímat. Pravda, no, všechny ty ostatní epizody byly ale jenom taky... o běhu. Ano. A ještě, že řekl, že se nemusíme utnutý. Držet běhu, protože na co bychom se tě ptali. Já neběhám, že jo, takže to je jako jasný. Takže to bude taková epizoda trošku o mně. Tak, mám tady k tobě teda včera ještě napsaný, že běháš, jezdíš na kole a dokonce jsem tě jednou viděl, že posiluješ. Jak jenom jednou? No, jak jsi zvedla tu tašku na soustředku, když jsme byli. Já myslela ten půl litr, ale tak dobrý. Ten půl litr. No dobře, jak dvakrát. Ano. Primárně běhám. Tam se víc než dvě piva totiž nedali vypít. Jo, no. Tak, a mám tady napsaný, že hodně taky čteš. Ano. A miluješ Harry Pottera. Ano. Což je dost jako zajímavý. A mám zde na tebe první otázku k Harry Potterovi. Ježiš.
to nedám, já se pojím. Harry byl jako skvělý kouzelník, že jo? Tak proč si asi v prvních čtyřech dílech neopravil ty prasklý brejle, ty vole? Ale teď mu je opravila kouzlem. Hermiona hned, když nastoupil do vlaku v prvním díle. A proč si neopravil sám? No, protože on nevěděl do té doby, 3 dny předtím ještě nevěděl, že je vůbec kouzelník, tím, že žil u svých jako mudlovských příbuzných, kteří nesnášeli kouzelníky, tak on to zjistil ve chvíli, kdy měl vlastně ty narozeniny, přišel tam ten Hagrid. Kdo je Hagrid? No, tak podobně to bude dobrý jako podcast tohle. Pojď, ten počítač si položím. Jako nech, takže tam přišla opravářka brýlí a opravila. No a pak nasedl do spěšného vlaku do Bradovic na nástupišti 9:15 a následně jako se potkal se svými budoucími nejlepšími přáteli a první, co Hermiona udělala, takže mu Oculus Reparo spravila brýle. Ježíš, aby mi to kouzlo. Já bych chtěl mít kamarádku, co opravuje brýle. Já taky. Když nemám brýle. Já znám jenom Hubero Kororo. To tě v Arabele dostalo do pohádky. Respektive v Rumburakovi, že jo, to byl ten druhý díl. Znám Ororok, Ororok, Orebuch tě dostal z pohádky zpátky, to je po zpátku. Ještě znám Avada Kedavra a to tě zabije, takže když budeš mít další jako úžasné věci, tak Avada Kedavra na tebe. Tak, teďka to půlka posluchačů vypla. Přesně. Po tomhle úvodu. Děkujeme, na shle. A teď se začneme věnovat té druhé půlce. Tak, můžeš nám teda, Evčo, říct, jaký máš výsledky běžecký? Mám tady napsaný. Ty jsi kdysi dobře zaběhla i ještě Sky Race, ale pak ses na roviny vykašlala a dala ses na Skyrunning, že? Tak zní otázka. My jsme se měli regulérně vsadit, po kolika vteřinách podcastu se dostaneme k ještě Sky Race. Typovala jsem tak, no dřív, no. Ano, ano, výsledky, nevím, nepamatuju si jediný čas na trati, který má. Tak koliká tás byla na ještědu? Já nevím. Já jsem běžela víckrát, no když jsem druhá, tam vyjedna, no, když jsem tam... Ale to zrušili teďka. Ne. Já to říkal, že zrušil Facebook. A já si myslel ještě, když to tam, je to tam byla ta lanovka nebo něco rozbitá. Loni, no. Při tom závodě se nejezdilo lanovku. Tam jsme tam byli, že jo. My jsme se fotili, že u té lanovky chvilku předtím, než to zhrklo. Než to zrušili. No my jsme tam byli na té lanovce týden předtím, nebo asi 3 dny předtím, než spadla. Mhm. Aha, tak... Jasno. Buďme gentlemani a pojďme dál. Pojďme dál, přesně, to bude rychlý podcast. Takhle tohle taky střílné, dobře, takže... Ne, já nevím. A já vím, že jednou... No, když jsem to běžela úplně poprvé, což byl první ročník, tak tam... přesně, to byl nejzajímavější ročník ještě do Sky Race, protože já jsem tenkrát běžela poprvé na horách, potkala jsem tebe, stala jsem se tvým výročním fanouškem číslo... 400, podle mě. Už 400. A tenkrát jsem si skřípla záda a zjistila jsem, že z běhání bolí kolena hodně. Já bych podotknul, že jsem ti tam natrhnul prdel těžce při tom závodě. Teda. Kámo, já jsem běžela první závod. Ty jsi tvrdil, že trénuješ. Já asi druhej nebo něco jako. Jo, a to bylo vlastně poprvé naposledy, co jsi mě porazil, takže... Oh, tak jako. Promiň. Sorry, no sorry. K tomuto tématu zde mám hned několik poznámek, takže ne, klidně mě nabíjej. Nemáš šanci. No nevím, pak no, rok, ty jsi tam vyhrála, ne? Rok na to jsem vyhrála U23. A to tam zabloudili, ne? Všichni, ale nebo jak to bylo? Ne, promiň, tam bloudili vlastně každý rok. Já teď nevím. Je to dost možné, děkuji, dál. No, pak jsem tam byla třeba 4., 5., nevím, furt někde vepředu, nevím. Mhm, dobře. Tak, no. A nějaký další? Ježiš, toho je strašně moc. Že jo, tak pojď, kde jsi vyhrála třeba? Jo, aha, to bude krátký. A... no. Tak bedný, dobře. Tak. No právě, a já nevím, vyhrála jsem půlmaraton na té krkonošské 50. Jo, u toho jsem byl. Ano, přeci to mám ty krásné fotky. To bylo to, jak jsi tam Tomášovi Zahalkovi záviděla sukni. Jo, jo, tak jo. Co krkonošská 50, co je? To je, v srpnu se běží v čem co bude, ve Špindlu? Ve Špindlu. To je takový toho Kilpit Rieranika, Salomon. No, jo, tak můžeš všechno, mít 50, anebo tam mají půlku, půlmaraton, tak běhavej, okay. Tak tam jsem vyhrála ještě, ježiš, já nevím. Toho bylo tolik, že? No spíš to bylo dávno. Vždycky jsi byla někde třetí venku, ne? Třetí jsem byla na Hockenigovi. Jo, na Hockenigovi. A teď jsem byla a na Silvretě. To bylo co, Sky Race? Jo, jasně, já chodím jenom Sky Race, jenom krátký. Chod ještě důš, jenom. No, samozřejmě. Já nevím, kde ještě jsem byla. Na Hockenigu podle mě jsem byla dvakrát asi třetí. Kde ještě? To se zapomíná prostě takový. Tak to do Google. No, spíš říkám, že to je dávno, jako dávno.
Ale ještě tady mám, jsem našel, že zběžela Outdoor Trophy, to je... Jo, ano. To je Adventure, nebo co to je? Jo, takové ty extrémní, to je takový ten dolomiťák pro všechny. Takže to není Adventure, takže to je štafeta. Jo, je to štafeta, je to stejné to složení, složený jak dolomiťák, děkuji. Ta Outdoor Trophy to už jako dlouho není, ne, podle mě? Oni to dělají ob 2 roky. Jo, a teďko mělo to vycházet vlastně na covidový rok, tak to COVID. Bude. A jo, teď to bude teďko takže každý čtyři. A poběžím znovu, no. Tam jsem se znovu okay. Jako, a kde se to běží? V Rakousku někde, nevím kde. Aha. Jo, tohle je takhle, protože býval nějaký český klon, ale to už bývalo. Tady se taky běhá. Ne, to se běhá v Rakousku. A na Lise se běhá co? Co se běhá na Lise? Ta štafeta. Jo, Adrenaline Cup, nebo tak nějak se to jmenuje. Tam Fejfíč zabloudil, ne? Někde se mi zdá, že? Z prvního místa. Že tam Fejfíč zabloudil. To si pleteš s Ještěrem, ne? No tak tam taky, jasně tam taky, no. Kdo tam nezabloudil, že? No tak, když se to tak říká, že jo, že ti běžci sedějí na 2 skupiny, který zabloudil na Ještěru a ty, který to ještě čeká. Když jsem to říkal Jirkovi Petrovi, tak ten mi říká, že ten tam zabloudil 2x. Ježíši. Už na další život vybraný. Ne, poslední 2 roky jsem nebloudil. Myslím si, že dobrý. Konečně se to já, naučil. Já myslím, že se běhá nějaký ten Adrenaline Cup a je to stejný formát, jako jak dolomiťák typově, jenom prostě je to Lisa, no. Takže kopec nejde velký, no. Tady úplně zhazujeme veškeré české kopce. Ne, veškeré. Počkej, ještě zbyla druhá na Lhutu. Jo, vlastně ano, já jsem byla na Lhutu. Tak. Tam jsem byla, pak ještě něco, já fakt nevím, masakr jsem byla asi 3x, 2. Brněnský masakr. Ale dětský. Ano, dětský samozřejmě. A za kolik jsi to šla? 30? 2, 2,5. Ty vole, to dvě a půl. Masakr. No, masakr. Masakr. Po Brněnsku. Tam bylo ve strašný vedro, ne? Ne, tam to se běhá na konci září a zase taky teplo už nebývá. No jednou tak... jsem zažil, že celou dobu chcelo. Já jsem běžel tu dlouhou, 7 hodin jsem to šel. A tak ty musíš běžet, ne jít. Bylo to hrozný. No, tak. Jako. A tak vždycky Harry se taky chodí, ne? Taky pravda. Ten byl dobrý. Já tam se vždycky si myslím, že všichni jako trénují běh. A pak jedu někam na Skyrace, kde stejně všechno dojde. Ale mě, když se někdo ptá, jestli jako běhám po horách, tak jako regulárně říkám ne, po nich chodím. No. Já si, když jsme byli, co to bylo, 2014, myslím, na mistrovství světa Sky, no prostě ve Skyrunningu v Chamonix. A tam bylo spousta bývalých nebo atletů. Tam byl Radek Brunner, ne, tenkrát? Tam byl taky, tam Honza Mrázek, Honza Havlíček. A zase byli proklusnou den před tím závodem a Honza Havíček tam, že teda zkusí takovou tu atletickou přípravu, že si dáš prostě večer před tím kilometr v tom tempu. Říkám, no tak se tady zastav a jdeš, běž 8 na kilák, tak jak tam prostě zítra všichni půjdou. No a Luis Alberto vyhrál zhruba tímhle tím tempem. Jo? Jasný, nejseš překvapený. Takže... To potom tam vyprávěl Radek Brunner, ne? Nějakou dobrou historku. V mým jo, podcastu, tak netuším. No jasně, protože mu tak nějak řekli, že to nebude technický, tak tam šel. V tom, že to nebude tak technický jako ten, jako Perun. Který šel předtím, jestli no. A bylo to poněkud techničtější, občas tam byl nějaký řetěz a takhle, no. V Chamonix, kdo by to byl no. Řekl, že jo. I když nám teda změnili trasu, protože nám asi připravili 3 trasy podle toho, kolik je sněhu, tak jsme nešli tu úplně jako nejvyšší, no, ale tak technicky to bylo, no. Tak Luis Alberto to šel 10 hodin, no. A to bylo kolik je laku? 80. 80, 10 hodin. Mňam. Vedle Luise Alberta jsme stáli s Honzou Skalou na Livinjovském maratonu na startu. My jsme taky byli na startu, no. A Honza Skala říkal, nestojíme, jak by předu. Před náma byla ta páska, že jo. Říkal, ne, to je dobrý. My jsme viděli Luise Alberta v plavkách. Ježiši. Já myslím, že pro nás ženský, jako na ženské výpravě běžecké, to byl zážitek, ano. Taky to já s ním chci fotku. V jednodílných, nebo... Ne, to jsem si spět s Antonem Krupičkou teďka. Člověče, ty nosíš dvoudílný pánský pravky. Anton možná, jo. Viděl jsi, jak chodí teďka Anton Bavlíka, ne? Ne, já ty fashion trendy moc nesleduju. Hele, viděl jsi, já jsem říkal, až teďka cestou jsem v autě. Viděl jsi Policejní akademii jedničku, jak přišli do baru Modrá Ústřice. Jo, a tam byli všichni ty motorkáři. Tak nějak jako vybavuju, no. Tak takhle on byl teďka v nějakém podcastu uvlečený. Měl nalakovaný nechty. On si říkal, ty vole, něco jsem přehlídl v médiích. A nebyl to Manson? Jako, Manson. Myslíš Antona Mansona? Počkej, ještě dojde to předvolání za pomluvu Antona Krupičky. Jako pomluvu? Tak já jen říkám, pomluvu jeho prostě... fashion stylu.
že tak modní policie? Jako? Že prostě tenhle? Říkal, že to nebude udělání dneska. Nebo jak se to dneska říká, že to je... Že cože? No, že jako to je in. Jako cool? Nebo jakože flexí, ne? Jako free. Aby tomu rozuměli úplně všichni dneska. Wow. Dneska to opravdu není oběhání. Vůbec. Je to jedno. A přišli počkat, jsme právě i o tu druhou polovinu posluchačů. Hele, a říkají ty, když jsme u toho, říkají ty tví žáci takovýhle věci, jako no, to flexím a tak. No jasně, to nejsou děti, dneska? To jsou kidi, do autobusu se musí fitnout a teď to pásneme a podobně. Co to je, pásne? No přeskočíme, ty je. Pás, přejít. Jako teď jsem si úplně vzpomněl, jak byl limonádový, jo a ne? No. Jak tam říkal? No, tak limonádový. Představím vám mé společníky, to je Billy Kid a to je Pancho Kid. A on říká, mě vaše kidy nezajímají. Tak to už je mimo ty děti. Tak kidi, jasně. Ano. A jak řeknou děcka třeba, teda ne, kidi, jak řeknou, když někdo komuna líská. Jo, tak to já nevím, já se jí zeptám. Flakanec, svých žáčků. Zeptám se svých žáčků. Nevím. Flakanec. Ty jo. Hele, můj synovec, když mu bylo asi 6, tak dělal nějaký blbiny, jako, a on říká, co blbneš ty vole? A on říká, flexím, ne? A cože děláš? A on, normálně flexím. A co to je? A on, jakože jsem borec. A jsem říkal, to jako vás učí ve škole. Jasně, my tam všichni flexíme. A já jsem říkal, ty vole, jestli se budeš ve škole blbě učit, tak budeš flexit. Ale to, ty jako, a on, jak, jako? A já, normálně, budeš dělat rukama s flexou, vole. Co to je, mami, ne, na sekru, jako. Říká, a pak jsem mu někde na VHDC se našel obrázek flexy, jak jsem mu poslal. Jsem říkal, tohle je flexa, chusím budeš dělat. Dalšek flexa i ta placatá kšiltovka, ne? No. A to se jmenuje podle toho? No, to nevím podle čeho se to jmenuje. Flexa je placatá kšiltovka. No, to jsou ty velký placaty. No, protože to je flex cap, že jo? Taková to, ten... tak tomu taková to jako silné Česko, ta červená je. To nevím, jak bych jinak jako pojmenoval. No čepíte na hovno, ale jako... Jako mohli, když už jsme u toho se na Česko, mohli bychom s tou udělat takovou předvolební prezidentskou debatu. Ty vole. Tam máš kandidovat? Třeba se naučit vyjmenovat planety a tak. Jako, že jsme řídili stát jako sluneční soustavu? Nejlepší bylo to momečko, jak tam byl ten z té pohádky Měsíčník, že a Slunečník. Jo. Jak tam byl planete naší soustavy. Já musím říct, že jsem tohle úplně zjistil zase až jako zpětně. A když si tomu BK začal dělat, se říkám, co se zase kde stalo, protože jsme byli v Livinu a jako jak... Tam BK je základní jako zdroj informací, co se děje na české i světové scéně. Vůbec... Od té doby, co padnul Dominik Ferry. Teda. Ten informoval taky docela dobře. Jo, ale... jako o covidu, o pandemii, ty vykřičníky byly fajn. No, než... Tak, jdeme asi dál. Vrátíme se zpátky. Dost to na koleji. Na scénář, který nemáš. Přesně tak. Buchví, co tam dělá, tam hraje prostě, co to hraje? Já to mám, Fortnite? Ne. Já tady hraju mini, co? Ale máš tam připravený, Minecraft. Jako Cimrmanovi takovej ten karásek, co přijede, když by se to moc jako... Přesně. Jo. Co pak melí, ale melí. A ten tady není, ale já se vidím mým bratem. V Českých Budějovicích bych chtěl žít. Říká ten projekt, on byl na Edgar Ultra Campu teďka a měl na starosti nachystat prezentaci, že jo. A oni mu asi po půl hodině něco povídá. Mu říká, hele, tady tu fotku už tam jedeš asi po desátý. Tady ty tam máš jen 4 fotky v té prezentaci. A on je furt točil, že jo. A to mu říká účastník kempu. Jsi zkoušel, jestli dávaj pozor, ne? Ne, tak bylo víc, ale oni se furt něco ptali, tak jsme tak různě přeskakovali. No a najednou už na poštvrtý přeskočili. Asi půl hodiny před tu prezentací mi říká, jo, ty jsi myslel jako fotky na prezentaci, tak rychle otvíral tak počítač. Tak možná mi říká, to je v pohodě, teď něco řekneš u piva a to bude v klidu. A teď, no tak pak tam budeš mít ten projektor, tak si to tam nějak zapoj. Říkám, aha, dobře. No pojď se, tam máš dál, prosím tě. Ale nakonec to bylo dobrý, ne? Jo, jako, nakonec to bylo u piva. Musím říct, že jsi nasadil laťku hodně vysoko. Piva to bylo, a pak teda zavřeli výčep, no ale co už. A pak jako, kdyby se z Denda Hruška s Matesem Jorem trošku nepicli před tou svojí prezentací, tak jako měli hodně laťku vysoko. A myslím, že ji posunuli potom dál. Ještě o kousek. Ty pivní? Pivní, ano. Tak, co tady máme dál? Pak tady mám otázku, jak to bylo tenkrát v tom Limone? Neporazil jsem tě tam náhodou? Ne, neporazil miláčku, protože jsem porazila i tebe, jo, kta tam má, zkoušej dál. No ano, Limone bylo taky dobrý, to jak jsem doběhla, všichni na mě čuměli v cíli, jakože ty už jsi tady, my jsme tě čekali tak za hodinu až za dvě. Takže z Limone, kde jsem si zabila jeden z nejlepších výsledků, tak nemám vlastně ani jednu fotku.
Jeden z nejlepších výsledků, jako ve světě. Jako. No, já jsem byla kolikrátá, na kolem 20. Ty jsi doběhla na bodech, jo? No, já myslím, že jo. Protože pak jsem vyšla ty Dolomity loni a to jsem byla už mimo body, to už jsem byla 31, 32, 32, no, ale já myslím, že to Limone jsem šla na bodech právě kolem 20. No, ale ty jsi mě porazila jen kvůli tomu, že jsem potkal, že jsem doběhl, že jo. On si vždycky najde výmluvu. Přiznej to. Co kvůli čemu bylo tentokrát? Já jsem nahoře doběh, úplně sešlapanýho oktatama, pandu, jo? Který nemohl ani jít, jo, jaký měl křeče. Já jsem měl dvě tablety solný, tak jsem mu jednu dal a utekl jsem mu. A potom on vožil a doběhl mě a běželi jsme spolu a on zase rupnul a zase začal mít křeče. Tak jsem mu dal druhou, utekl jsem mu a on mě v půlce se běhu doběh, kdy já jsem, ty vole, jsem měl pocit, že tady mám tenisáky takhle na stanech. Už jsem neměl tabletu ani jednu, že jo. Já jsem si ty dvě schoval na ten seběh, tam se běží asi 1500 dolů. A on, vole, mě předbíhá jenom a řval na mě, makej, vole. Ale víš, že to je v nohách a ne v tabletách, jako. A předběhl mě. A kdybych měl ty dvě tablety, ta byla kousek před náma. To jsou všechno vymluvy. No, no. Zbyt kdyby, no. Takže kdybys měl tablety 4, tak bys mě stejně pořád ještě nedoběhl. Tam vždycky, když do mě reje, tak já mu vždycky říkám, a co to Limone? A on vždycky říká, už močím. Tak to ti neřeknu. Tak dobře, no, tak u Limone to taky nebylo. Ale Limone je dobré. Tak nám řekni, ty vůbec nemluvíš, ty vždycky mluvíme my dva. Tak vy si tady tak přátelsky povídáte, tak já jsem tady taková... Co ti mám říct domů, když se ptáš, jak se bude běžela, jo? Já zase jako nevím, jestli jsi tam porazil, tak... Ne, typo, neporazil, typo, jednou jak to, jak proč to asi dopadlo. Neporazil. Mentálně, jo. Ani mentálně, ani momentálně. Ještě jsem si teď vzpomněl, dobrý byl náš první závod, ne druhý. V Novém Městě na Moravě. Ano, já jsem se ohlídla a on se za mnou valil z kopce a v tu chvíli, když za sebou vidíš prostě 100-kilovýho dvořku, jak za tebou utíká, tak já jsem přidala jak nikdy. No, já jsem přidala taky, že jo. Já ji viděl, jako to bylo 20 kiláků a půl závodu jsme prostě se mítky stáhl a to, jo, to bylo šílené. A já úplně ta vidina, už kam kývadu, tenhle pán mě nemůže předběhnout. Tenhle pán. A pak někde máme tu fotku z cíle, jako takový to WTF, on tváříme divně, ano. No WTF, tam hlavně celý transport tým něco vyhrál a já jediný nebyl na bedně, že? Takže tam všichni stojí s těma medailema a já mezi nima zlamaný. Ano. A pak mě někdo půjčil medaily, myslím, že abych se taky vyfotil. Ale já mám pocit, že takhle vždycky dopadnou všechny jako týmové závody, týmové výjezdy s transportem, že to je jak chujerovi na vejletě. No, ale já jsem nikdy... A dvořka. Si dobré udělo. Tak, teďka pro tebe mám hodinový blok na takový monolog. Ajaj. O zranění. To bude rychlý, měla jsem jich hodně. Takže se pohodlně posaďte. Musíš specifikovat. Ne, tak... Jako podle končetiny, nebo... Jasně. Zajímá mě únavovka. Samozřejmě. A jak to vzniklo a jak jsi to řešila? Jak to vzniklo? Protože se na to furt někdo ptá. Mně se na to furt někdo ptá. Furt někdo píše. Bolí mě kostice, únavovka a tak dále. Jako moje únavovka je asi to, co mě nějakým způsobem proslavilo. A nevím, jestli za to mám být šťastná. No, jak to vzniklo? Já myslím, že teď to je kolik? Dva roky? Dva roky zpátky? No, rok a půl zpátky. Jak to vzniklo? Pravděpodobně přetrénováním, psychickým tlakem, nedostatkem jídla, extrémní motivací, prostě přeháněním všeho, špatnou běžeckou technikou. To jsi teďka vyjmenovala úplně všechny moje přednosti. Já mám pocit, přednosti, že... Jo, aha, tak... tak mi za rok povíš o své únavovce, jo? Já už jsem měl. Dobře, tak... No, já jsem totiž dva roky zpátky měla strašně dobrý závodní rok a přes zimu jsem se řekla, jako, že do toho hodně šlápnu, že ten další rok bude ještě lepší. A jako přehnala jsem to. Přehnala jsem to, takže vlastně únavovka holení kosti. A jak se to projevovalo? Holení, jo. Začala mě bolet holeň. A... ne, někdy mě to stalo v únoru. Nebo v únoru no ne, mě jsem... nejdřív začala bolet točíš takhle jako ta kostice. Ne, mě začala bolet celá noha. Já jsem najednou měla pocit, že ta levá noha je najednou divná, že je taková jako tuhá. Bolelo mě kyčel, bolela mě holeň, když jsem doběhla. Tak ta noha mě třeba celá tak divně brněla, tak jsem si říkala, že mám asi skříplý nějaký nerv. Problém byl v tom, že se mi to stalo v době, nebo v březnu, v únor, březen, ve chvíli, kdy přišel do Česka covid, nebo do celého světa covid, takže se všechno zavřelo a já jsem to řešila tím, že jsem si tak maximálně dala obinadlo a běhala jsem dál, protože jsem nevěděla, co s tím mám dělat. A válcovala jsem to, protahovala, mazala a nepomáhalo nic. No a poslední tečka, která mi to asi jako definitivně zlomila, když jsem se rozhodla, že si dám 7,5 maratonu v 7 dnech, což je asi tak dvojnásobek, no trojnásobek mýho běžného týdenního objemu.
No a v tu chvíli jsem se vrátila z posledního běhu, nebo ne, z šestého, já jsem dodala těch 7 a nemohla jsem si stoupnout na nohu, vyloženě se mi ta noha podlomila. No a pak jsem teda šla na pohotovost, kde mi zrengenovali kotník, protože mě to nejvíc bolelo nad kotníkem. Počkej. A zjistili, že máš covid. Takže si to zhrnem, takže ty jsi měla únavovku, bolela tě noha, no. Asi čím dál víc. A běhala jsem. A tak jsi řekla, jo, 7,5 maratonu, tím to vylečí. Ano, no já nevím, co jsem si myslela, jako já přesně nevím, za mě to úplně taková ta nejšílenější sportovní věc, jako to přeběhám. Já netuším, co se mi... Zažila toho... jako prakticky to, co zažíváš na každém závodě, asi. Prostě mě bolej nohy, tak přidám. Ne, to ne, jako to. Ne, já jako, fakt jako netuším. Když to trošku zvážním, tak jako jedna z těch věcí, co se během toho sportu, tak jak jako, nebo tréninku a vůbec naučíš rozeznávat, tak naučíš se rozeznávat ten typ té bolesti. No, ale to je prostě právě jako to. Unava. Já jsem no, ale nevěděla, na začátku co to je, hrozně těžký to jako rozpoznat. Já jsem měla zlomený nohy, no. Měla jsem potrhaný svaly, takže to jsem věděla, co jsem. Vím, jak jako bolí unavený sval, ale tohle bylo úplně nespecifický. A nejhorší bylo, že mi to putovalo tou nohou, nebolelo to striktně jako na jednom místě. A až ten poslední den, kdy jsem vlastně už si nemohla stoupnout, tak se to začalo lokalizovat do té holeně. Ale jsem fakt nevěděla, já jsem fakt netušila a nejzajímavější na tom bylo, že mě ta noha bolela, když jsem si večer lehla do postele a úplně jsem se sklidnila. V tu chvíli jako mě to začalo bolet, ale když jsem běžela, tak jak to naopak bylo zahřáté, tak nebolelo nic. Takže já jsem opravdu jako v té době neměla ponětí, co to je. No tak to je jasný, no, ale šest maratonů není začátek. No, jako, nebo... no, ne, není, tam podle mě ten problém vznikl už jako maraton. V zimě, tím, že jsem strašně přidala na objemu, běžická technika nic moc, vážila jsem strašně málo, obecně jako tam těch faktorů bylo opravdu. Takže teď už máš dobrou běžku. Pracovala jsem. A tam ten vzorec se strašně opakuje, jako to vidíš, že je. Hlavně co se týká té stravy, no, že někdo prostě, když je vybíravý, nebo vybíravý, prostě drží nějakou dietu, je vegetarán, nebo whatever. Něco, no. A k tomu ještě má ten trénink jako ano, hodně, ano. Nebo velkou zátěž, nemusí jít daleko, Lizzie Hawker, jo. Mm. Nebo prostě spolu, jako není to výjimka, no. No já myslím, že to je jako docela přesně běžný vzorec ve chvíli, kdy nějak jako sportuješ. Ale nemá to jeden jakoby důvod, že dost často je to nějaká souhra víc. Právě, jako určitě to nebude jenom tím, že jako budu jako, třeba... jídlo, prostě při trénování, špatná technika, špatné boty, prostě já nevím co. Ano, problém je jako... Prostě velká zátěž a nedostatečná regenerace. Ano, ano. Když to řekneš takhle. Přesně. To je jako třeba u boxu je hrozně těžký rozeznat zranění od nějaký jako únavy nebo... Tak to je podle mě v každém protože sportu. Protože jsi furt dobitej hrozně, furt ti něco bolí. A tak rengen je rengen, jo. Cože? Rengen ti řekne, pokud to není nějaký že jako žebro nebo rengen, tady... Ale po každém tréninku, že jo. Ale to se časem právě naučíš rozeznávat ty typy bolesti. Teď taky, že jo, taky když jdeš běhat nebo jdeš nějaký těžký závod, tak poznáš, jestli tě bolí svadlí nebo si zvrtnul kotník nebo co to je. Do té doby, dokud se nesetkáš s něčím úplně novým, jo, a netušíš. Jako. Jo. A když se setkám s něčím úplně novým, tak to jako se snažím řešit. No. Protože vím, že to může být potenciálně ano, jako ano. Problém. Zas jako hodněkrát jsem přeběhal něco, když něco bylo. Jo. No. Ale to je za mě jako, nemůžeš si u všeho říct, že to přeběhám. Jsou bolesti, které přeběháš, ano, můžu mít prostě bolavou nohu z přetrénování, z těžkého tréninku ze včera, ze sněhu. Ale nemůžu si to přeběhám říct na úplně všechno. To je jako cesta do pekla, do nemocnice. Když to zkusím přeběhat a během pár dní to odezní fajn, ale když to přeběhám a zhoršuje se to, no, jasně. Tak evidentně to není jako na přeběhání. No. Ale já jsem měl třeba únavovku, snažil jsem se jí samozřejmě jaký přeběhat, že? A potom to mělo, mě to teda od začátku bolela o kostice, takhle z vnitřní strany, a nikde jinde, furt jako, a víc a tak dál. Pak jsem teda zjistil, že mám unavku, protože jsem šel na rentgen a přestalo to bolet ve chvíli, kdy pak mě to trošku jako odeznělo a pak to začalo třeba týden. To bolelo tak, že jsem nemohl ani chodit. A takhle to bolelo zhruba týden a pak jsem se ráno zbudil a nebolelo to. A to bylo, jak kdyby se to spravilo přes noc. Jak kdyby to mělo prostě nějaký vrchol a konec a bylo potom a bylo to vyřešené. Jenže to vyřešený není. Unavovka se léčí jako několik měsíců a říká se, že jsou až dva roky, kdy se tím může velice snadno vrátit. Já jsem dva měsíce neběhal. Prostě je oslabená, chybí tomu minerály, že může být. No. Proto se taky unavky hrozně rychle vrací.
A spoustě lidem se vrátí, protože si říkají po roce, že už dobrý, a najednou znovu. Hmm. Zase to, mi to zapnou do toho. Mně se to naštěstí nestalo, takže jako já mluvím jenom jako... Nebo o tom nevíš, nebo jsi to přeběhal. Ale určitě ve chvíli, jako kdy má člověk takhle bolesti, tak to řešit, jít k doktorovi, jít k fyzio, zkusit s tím něco dělat, snažit se prostě přijít tomu na kloub. Já když jsem šla na ten první rentgen, tak tam nebylo nic vidět, protože prostě nevěděli, co hledat. A další měsíc jsem chodila se zatejpovanou nohou, než jsem se dostala k jinému ortopedovi, který už mi opravdu jako zrengenoval celou nohu, poslal mě na magnetickou a tam jsem se rozsvítila jak vánoční stromeček, protože kromě únavovky jsem měla jako zánět achilovky. Protože jsem na tu nohu pajdala a všechno dohromady. To jsou dvě věci, no. Jedna věc, jít nějakým doktorovi, který vás aspoň pojetí o sportu, protože typický doktor ti řekne co. Bude mě napřít tady tomhle tom pohybu. Tak to nedělejte ten pohyb. No jasně. Tady máte ortézu, tady si to zatejpujte. To budete z čeho to máte? Neběháte? Neběhám. Jo, a jak si to běháte? No, 100 kiláků týdně. No, tak to jste se zbláznili, to neběhá. To se nedivte. To se nedivte. A druhé extrémně přijde, že často vidím na Facebooku nebo tady na těch sítích někdo se skupině třeba běžci, na skupině běžci. Nebo nějaký jiný běžecký skupině. Nebo na skupině běžci běžcům. Nebo jiný. Nevím, prostě běžců mě vyhodili, nevím. Už půl roku mě tady bojuju s něčím, ano. Nevíte. Ty vole, kdyby jako já půl roku s něčím bojoval, tak se nepůjdu ptát prostě na skupinu v principu náhodných lidí, dostaneš nějakou náhodnou odpověď a jim říkám, běž k doktorovi prostě. Ne. O, já nechci doktorovi, nechci do sebe vrát prášky. Ale tak to je prostě. Jako, jenže dokud si lidi neuvědomí, že si takhle strašně ublížují a že to, že se zeptám na Facebooku, není řešení. Jako chápu na první dobrou, jo, když prostě někdo neví a možná, teď se mu to objevilo a pár dní, ale když s tím dobuje několik měsíců, tak jako bych říkal, zeptal bych se odborníka a ne tady nějakýho náhodného. Já bych se na Facebooku neptal, prostě. Nicméně vám řeknu moji příhodu. Mě bolela strašně. Mě bolelo tříslo. A byl jsem prostě fyzio a někde. A skončil jsem v Olomouci u toho frajera, co operoval teďka Jirku Procházku, operoval Kvitovou, operoval Jankov, všeho. Nebudu říkat jeho jméno za mě. Byl jsem tam, soukromá klinika nějaká, udělal mě hnedka ultrazvuk, řekl, nic tam není prostě. Zajděte si na magnetickou rezonanci a přijďte zpátky a na rentgen. Tak jsem si tady někde rychle sehnal v rychlou nadkněžnou magnetickou rezonanci rentgen, jel jsem tam, udělali mi to. Doktor na magnetické rezonanci se tam podíval na to, řekl, nic tady není, napsal zprávu. Doktor na rentgenu druhý se na to podíval, řekl, nic tady není, napsal zprávu. Já jsem s těma zprávama dvouma, že tam nic není, se vrátil tady k tomu borcovi. A tady ten borec mě řekl, no máte tam, jak se to jmenuje, to kloubní onemocnění. Artróza, ale... Nebo artróza? No artróza. Já nevím, co mám. No, je tam... Jestli je to kloub, ne, nemám. Zlomeninu. A prostě, sestro, píchneme tam kolagen. Chondropaty. Půjdete na operaci, prostě do budoucna to je jasný umělej kloub, jo. A já jsem říkal, no tak to jako v žádném případě. Jako. A on začal být jako nepříjemný. Říkal, děkuju, mějte se hezky, prostě odcházím. A šel jsem do prdele. Pak jsem si, to nedávalo smysl vůbec, jako jo. On řekl, že tam nic není, dva doktoři řekli, že tam nic není. A když jsem se vrátil a vypadalo, že, to, že z toho nic nebude, tak on řekl, že bude. A sestra tam začala za 15 000 natahovat kolagen do jehly, jo. Zavolal jsem Josefovi Andrlemu, jo. A ten mě poslal ke Kubovi Markovi. Jasně. Tak, Kubovi Markovi jsem to řekl a on říkal, no jasně, prostě to jsou doktoři, že jo. Oni hledají a oni vždycky, když hledají, tak vždycky najdou. To je prostě cílem doktora je najít. A on najde a jde to řešit. Jenže on to řeší, i když to ten problém není vůbec. Že on říká to, co ti řekl ten doktor, to má většina lidí a že je s tím celý život a je to v pohodě. A říkal mi to teda i ten můj druhý fyzioterapeut. Říkal, kdyby to bylo tak, jak on říká, tak nejezdíš na skelpech, nejezdíš na kole, vole, nemůžeš chodit a tak dále. Jo. A nakonec Kuba to prostě, to už jsem to říkal v podcastu milionkrát, Kuba to vyřešil nějakýma třema cvikama, který jsem 14 dní cvičil. A dva roky problémů jsem vyřešil, ty vole, za 14 dní cvičením nějakého prostě tady vnitřního břicha. Jasně, proto je jako ideální kombinace doktor a třeba a fyzio. Pak, ano, ano, a ale... to se, k tomu se chci dostat, že jako to není řešení k doktorovi, protože ten doktor ti tam vždycky najde. Ale je to, je to, dozvíš se něco. Řešení jít k tomu odborníkovi, ale no. Někdo musí udělat to rozhodnutí, no, za kterým odborníkem vlastně jde, jestli je to jako k lékařovi, nebo jestli je to k fyzioterapeutovi, nebo prostě k nějakému jinému odborníkovi. Tak ono ostatně se říká, že když si vybíráš, jako říká, má to nějaký základ,
že podle toho, za kým jdeš, tak si bereš diagnózu. Mm. Takže jo, když jdeš na pohotovost, tak záleží, kdo tam je, protože když tam bude chirurg, tak asi stane co každý dá do sádry. Mm. Takže buď rád, že tam není nějaký gastroenterolog, protože to tam listí. Nebo nevím, jako ještě jaký ne. Profesor. Ale je fajn jako určitě řešit, zajímat se o to, co člověka bolí, zkusit prostě něco na internetu, popsat se, pokombinovat fyzioterapeuta, řešit. Jo, to je základ, jako, základ té prevenci, že jo, nějak se ideálně. Starat rozumně jako jíst a jak to bylo? Něco tady píplo. Nějaká bomba. Byl tady zakódovaní, jo, nebo to. Já už jsem byl tak zoufalý, že Ilon Kamoš je výborný veterinář. Říkal, ty vole, on má taky ultrazvuk a rentgen, ne? Ty to je stejný, ne? Však jako může jste, začít, však nejlepší jako kloubní výživa je Alavis, že jo? Máš potom hlebkou srst a krásnou. Ale ve finále by mě řekl podobné věci, jako ten vodec Olomouce. Ještě by mě u toho možná odčervil, že? Nebo střel drápky. Nebo něco takového. Teďka prosím vás, vy všichni, co to posloucháte na Spotify, tak si puste v téhle minutě video, protože ty ses výborně zatvářila a přestala dýchat, ty vole, si to představila. Já zapomněla, že to má video a já tady celou dobu házím strašné ksichty. Se v pohodě, já jsem měl záběr, takže to je... To víš, jo, Santa. Já jsem chtěla říct, že nejsem zvyklá, že se na mě jako někdo dívá, pak mi došlo, že každý den sedím vždycky před partou pubertálních kluků, nebo stojím, vlastně asi jedno. Se mě nedívá, ti tam koukají těch mobilů, ne, nebo něco. To je pravda, dobrý. Ne, teď mě někdo psal, že něco viděl v tom podcastu, tak jsem byl úplně vyděšený, že se na to někdo dívá. No. Ještě jsem mimochodem jednou, jak jsi říkal, že za kterým doktorem jdeš, takovou diagnozu jako dostaneš, tak já jsem jednou, mě strašně bolelo lejtko, já jsem úplně tvrdý jak kámen, je to asi rok zpátky. A že ty zběhal. Normálně jsem se bál, že budu mít nějakou sraženinu nebo něco. Jo, jsem se bál taky. A šel jsem na pohotovost. A já jsem říkal, no já mám prostě tadyhle stvrdlý to lejtko, šel jsem na chýru. A no, ne, to byla nějaká všeobecná. A já jsem říkal, já si myslím, že tady prostě mám prostě stvrdlý lejtko, bojím se, abych tam nějakou sražil. A oni řekli, no to je interna a interna tady má teďka. Oni malujou a musíte jet do Litomyšle. Oni malujou. A já, počkejte jako, ale... Já to jsem řekl já, ty vole, že si to myslím, že by to mohlo být jedno z toho. Mě prostě tady bolí lejtko a jsem tady kvůli tomu, že je večer a trochu se bojím, jako aby to nebylo nějaký jako, no přesně nějaký fakt jako pruser, protože už to strašně to bolelo. A normálně ta sestra, ten doktor to slyšel za těma dveřma takhle celý ten rozhovor. A ona je poslala do Litomyšle. Takže já jsem se odpojedal do auta, zapsem adaptivní tempomat a na ten jsem dojel, abych nemusel šlapat na plintou nohou. Na ten jsem dojel do Litomyšle, ty vole. Tam jsem jim to řekl, ne? A ty se psali někam stížnost, že jo? Ta sestřička nadskakovala metr vysoko. Říká, teď můžete mít sražení, no rychle si lehněte tady, ne? Nebo sedněte, nebo co? Hnedka mě brala krev. Takže já mám taky, bude o zranění. Po zranění. No, přesně. Ano. To je takový vděčný nápad, má každý, jo. Takže já jsem přišel tenkrát pro sraženinu. Takový pěkný dáreček, ta sraženina, ta unavovka. Čiže nebyla potom na gindě tenkrát třeba, nebo něco takového. Kdo bys čím bych přišel? Dál! Nebo neonatolog, že jo, bys porodil. No ale já jsem takhle byla... Nebo na patolce. Počkej, kde jsi byla teďka? Ne, jsem byla se slepákem takhle. My jsme spolu byli vlastně na to. Jo, my jsme spolu byli v porodnici. Na porodním šumperku, ale u tebe pamatuješ si na to? Já jsem nebyl na porodním, já jsem tam byl... No s Robertem, jak ona si vyvrtla kotník. No ten tam nebyl, my jsme tam byli my tři, a my jsme se fotili. Já jsem nebyl u porodu, jako. A jediná ta... já jsem byl a povědomila o tom. A nebo pak můžem, to ne! Já chci mít ještě někdy děti. A jediný místo, který šlo označit na Facebooku, byla porodnice Šumper. Takže mám fotku, jak tam sedím znuděně v porodnici, z jedné strany Dořka, z druhé Robert Krupička. To je fakt nuda ten porod, co? No. Tady s těma dvěma. Tady s těma s Krupičkou Dořáčka. Ještě, že nikdo nepřišel, tak ti to je. Mimochodem mě doktoři u porodu, když moje paní rodila Emču, tak mě posadili k hlavě, ne? A takhle byla tam doktorka, doktor, sestra a koukali, jako se tam děje. A furt říká, ale z hlavička a zase zalezla a zatlačte a to. A já jsem furt neviděl, ne. A to trvalo třeba 4 hodiny. A já už jsem říkal, rozhlasová hra, a říkal, vole, já už prostě, co, tak jsem si šel stupnout vedle nich, ne. A oni všichni tři takhle se na mě podívali, jako co, blbnu. Já jsem říkal, to je moje děcko, ne. Taky tvoje žena. Trochu respektu. No ne, to byla v pohodě. Respektive ta. Ta na tebe neměla v tu chvíli nervy. To vám taky řeknu, doufám, že ne. Ona totiž, my jsme furt jako, jak bude,
jak bude na balónu a prostě a tak dál. A teď já jsem tam přišel k tomu porodu, ne? A ona tam nebyla, ona byla někde na záchodě. A teď jsem si tak jako rozlít a tam byl fakt balón a žebřiny a spousta takových jako opěradel a sedátek. Žebřiny. A tak, no jasně. A všechno to bylo jak nový, ty vole. A ona pak přišla a já jsem říkal, tak jak ti můžu pomoct? A jsem jí položil ruku na rameno. A on říkal, než ani na mě. To je úplně vyřízená. A šla a opřela se o takovou skříňku, ne? A taky jsi při porodu řekl, makej, vole. Počkej. A teď jsem koukal na tu skříňku a normálně na té skříňce byly takhle obtisklý dvě ruce, propocený. A tam podle mě, jako těch nás, toho nářadí se nikdo ani nedal, ani jedna maminka, ale všechny tam stály, podle mě všechny ty tisíce obopřený od skříňku. Hej, mě trochu soucitu, jako. Ty vole. Bože, tak aby... přesně důvod, proč chlapi nemůžou rodit. Ne, no, oni pak, důvodu je víc, oni pak něco píchli, oni pak něco píchli, nějaký jako opiát. Který se může použít k porodu. A ona říkala, že si skoro nic z toho nepamatuje. To chci taky. A pak, až budeš rodit. Ne, to chci, to chci a pak teď. Až byl po porodu a ona tam ležela, že? A já jsem říkal, ještě tady trocha zbylo, ne, v té kapačce. A ona říkala, ty vole, to bylo skvělý, vem to domů. Ty. No, tak to ti Google za mě zruší. Říkal, že YouTube. Drogy se řeší až na té... Možná jsme už té druhé půlce. To byla spokojená. A tak to rychle uteklo. Ani neprošel dvě otázky. Tak radši dál, tam mě zabije. Vřelej v tom podporuji. Tak, a ty jsi byl zraněný někdy? Nějak? Viditelně jako? Byl jsem, no, poslední rok jsem měl víc takových... Když nepočítám tvoje ponožky, co jsi sundával drobnej. Na straních a říkal jsi u toho Jau Weiss, tak ještě něco takového. No já měl jsem, jo, měl jsem tady, že jo. Jo, ten spadal, drát jsi měl v palci. Ten drát mě tam... To je tak asi největší zlomenina, co jsem kdy měl, takže tady palec. Mm-hmm. To bylo dřív. Jo, žebro, no. Ale tak to jsem o tom nevěděl. Takže to jsem prostě spadl z kola. Přiběhal. Příběh sám o sobě, zachránil mě pravděpodobně telefon. Od toho, abych si zlomil něco víc. Mm-hmm. No ale boleli. Co to bylo za telefon? Nokia 90. Ne, jo, jo, promiň, to byla zbytečná ne, otázka. Ne, obyčejný Vodafone, akorát šlo vidět, tak prostě mám... tady jako nějaký takový rány a pak jenom v tom tele na zemi byly prostě tři takový kamenný vostny, dva skrvavený, jeden ne a díra úplně brutálně v displeji. Jsem to měl asi den ten telefon. Mm-hmm. A to jedno, takže jsem si prostě jenom zlomil žebra, nevěděl jsem o tom, nemohl jsem pořádně běhat, protože já nemůžu běhat, no, tak jsem šel pádlovat, no, takže to žebrama. Úplně nepomohlo a vlastně až měsíc potom, když jsem šel na kontrolu, těch poslali poprvé na rengen. Pádlování je tohle. Ano. Nešel jsi ve slovo to. Ne, pádlovat. Tohle, no jako kajak, no. Tohle, to je pádlování. A pro ty z vás, co nemají obraz, pusťte si obraz, jo, uvidíte, jo, jak vesle, takhle, co se Božka snaží rozlišit ve slovo. Já jsem kdysi dělal manažera Michalovi Vobrouškovi, pětinásobný mistr světa ve skifu. A já jsem si tenkrát šel nejdřív vygooglovat, co to je skif, jako si pamatuju, že? No hele, základní rozdíl je v tom, že když pádluješ, tak jdeš dopředu. A když vesluješ, tak jedeš dozadu, kam koukáš. No dobře, ale hlavně máš pádlo nebo veslo, že? No to jo, ale... Nemůžeš veslovat s pádlem. S dvouma pádlama. No to ne. Jim to zkusit říct, ne? No jak nic pořád jako nebylo, až tento rok pár jako drobných věcí, které mě štvaly, vždycky bylo na dva týdny, na tři týdny. Jako ale jako nějaký zásadní... jmenoval se to kontuze. Je to takový v podstatě naražení na kosti, se dá říct. No. Mm-hmm. Dva, tři týdny jako s tím nemůžeš nic moc dělat, no. Nebo takže jsi s tím šel na chýru a byla z toho kontuze. No, takže jsem s tím šel na rezonanci a tam mě přesně vlastně kamarád jednou zařídil řekl, jo, tak to je dobře, protože to je přesně diagnóza, která je jenom na rezonanci, protože rentgen to jako nezachytí. Mm-hmm. A že dobře, že jsme tam šli, protože jak by z toho mohl být problém, no. Že to bylo v lednu vlastně, dva, tři týdny jsem nic nedělal. A pak nějaký jako natažený nebo natržený lítkovej sval, jako nic takového dramatického jako unavovka, že mě to vyřadilo na několik měsíců nebo takhle, ale prostě ale... tam dva týdny, ale mám pocit, že řekněme prázdninama to skončilo a od té doby dobrý, no, teď se povedlo. Uděláme odbočku, a... dávají u vás na magnetické rezonanci sluchátka? Jo. Myslím, tu u nás, nebo já když jsem byl, tak... Já když jsem byla, tak ano. Mně nedali sluchátko, to bylo strašné. Tehukot. Tyjo, to byl rachot. Já jsem dostala normálně ty klapky takový. Já myslím, že jo. Jako myslím, že
sluchátka a mám zavřený oči. A... No. Mě nedali, zasunuli mě tam jenom vlastně po pás, že? Protože jsem měl to tříslo. A musím říct, že jsem byl z toho hodně, jako, nejsem klaustrofobik, ale jak je člověk zajetej v tom tunelu. A do toho ten strašný rachot. Já jsem zavřený oči, jako. No to já taky, ty vole. Se bál, ale nejhorší je, když ti řeknou, nehýbejte se a v tu chvíli se začne chtít hýbat, že jo? No, varovali, jak to je strašný, jak tam jsou nějaký hluky a neví co a najednou mi řekli, že to končí, takže... Jako... Já jsem měla strašný strach. No trvalo to dlouho. No asi půl hodiny. No. Abych třeba, si jako, aby mě nevystřelila nějaká náušnice, jako samozřejmě jsem si je všechny sundala, ale úplně v duchu jsem říkala, ty jo, jako... Nezapomněla jsem na někde nějakou. Ježiši. Já jsem někde viděl, jak tam nechali kovovou židli v té místnosti. A to letí. To letělo, ty jo, se na to úplně přistalo. Tak já jsem si úplně představovala, jak mám tu náušnici v tom uchu a teď mě tak urve to ucho, jako a bude jak Van Gogh. Van Gogh. Bez slunečnic. No. OK. Tak. Takže další zranění, který jsi měl. Když se koukám na tvoje kolena, sešitý. Ano, kolena tak. Mám, jedno mám sešitý. Jo, ne, já to zkrátím, no, ano, takže už jsme se tak dostali k tomu, že jsem s tebou byla v porodnici s vyvrtlým kotníkem, který měl velikost malého slona. A mám operaci pravého kolena, plastiku komplet. To je taky zběhání? No, to byl můj první běžecký pokus, no. Já jsem byla na přespolním běhu a po 50 metrech jsem zakopla a spadla. Stálo mě to 7 let bez pohybu. I to může způsobit špatná technika. Nedělejte to doma, no. Přespolní běh neskoušet. No, já nevím, co ještě. Oni jí řekli, že má zvedat levou nohu, pak pravou. Jo, a já ona si to popletla a dala dvakrát levou. Možná stejně pozvat, jestli mi Tomáše Rosickýho, jako ten by to měl to říct. Ale to je otázka, jestli on měl nějaká reálná zranění, víš? Já ani nevím, je to fotbal. Jo. Krvní sraženinu. Jo. Co mu bylo? No všechno. Všechno. No, poslední jsem měla v létě zlomený a vykloubený malíček, protože jsem šla běhat do lesa, zakopla jsem a spadla, no. Tak jsem odběhala ten trénink. Ty vůbec padáš, že? Jo, já jsem nemehla docela, no. Já padám, padají mi věci a tak. Tenkrát jsem nazdílil tu sekvenci. Jo, jak jsem hodila držku z triexpertu, protože jsem šla a podjeli mi nohy a měla jsem celý odřený zadek. A tam byl fotograf a nafotil to jako sekvečku. Jak přesně padám, jak padám, teď na jednu fotku, jak se zvedám, ano. Já jsem to nazdílel a někdo mě tam strašně zjebal, že... Jo, no ty jsi dostal za to čočku, jak, že si dělám srandu ženské. Ano, a přitom já mu to posílala. A ona mi to ještě, jak to nazdílím, ne? No já jsem třeba teďko mám minulý týden na lyžáku a odjížděla jsem z práce a všichni, i studenti, i kolegové, a prosím tě, hlavně si nic nezlom, takže už mě znají, no, už to ví, takže jsem nemehla. A ty jsi teda instruktorka lyžování? Teď už jo, no. Když opět teď už odbočím. Mám, ano, teď mám papíry na lyžování. Takže ty můžeš učit lyžovat? Aha. Takže mě naučíš lyžovat? Na to už je pozdě. No, ano. Já si to taky myslím. Ano, papír, to znamená, že to naučí. Jako. Ale já to... Tak já to nejprve otestuju v únoru na lyžáku se školou a pak ano, pak tě to možná... No, tak já jsem taky trenér boxu. Na těch kidech, jo. Na těch kidech, přesně. Na kidech to tam. Na bezkidech. Ale já bez to kidech. Taky jako nemehlo, aspoň do lidí říká, já když se na mě podíváš, jak běžím nebo jdu, tak to tak je, no. Já myslím, že to jako vyvrátíš teďka. Jo, akorát většinou spadnu jak... Nebo nespadnu, to je druhá věc. Jsem se naučil v orientáku, že prostě nespadneš. Většinou spadnu, anebo nespadnu, ale to je trošku více normální, ne? Tak no, jako vlastně si nespad. To jsou takové ty nejděsivější. Takový ty zavrávorání, že čtyřikrát ještě už v pádu. A i to nevídá, fakt jako spadneš a působí tě strašně dramaticky. A mě to ještě vybereš a zachrání si kůži, no. Jo, ale to je hrozně vtipný, že mám všechny tady ty jako zranění většinou z tréninku nebo prostě od někud jako z výletu, ale na závodech jsem se třeba v životě nerozsekala. No, adrenalin funguje prostě na to, smysly, co běhám na tom, za závody, jaký běhám jako šutry, tak tam se mi nikdy nic kromě servaných pat nestalo. A jako já taky vlastně... Jo, ty jsi měl taky ty paty servané. No, jasně, několikrát. A jak se to stane? Jako... Nevím. Jak se to stane? Já nevím. A jedno poprvé se mě to stalo tím, že jsem měla asi blbou ponožku a dostala se mi ještě šutry do boty. Díky, že jste doposlouchali až sem. Pokud si chcete poslechnout i druhou polovinu podcastu, tak mrkněte na českou platformu piki.cz, kde si můžete zaplatit měsíční předplatné podcastu a dostanete přístup k plným verzím všech epizod. Nebo si jednoduše dokoupíte druhou nebo bonusovou část vybrané epizody. piki.cz píše se picky i. Nezapomeňte na písmenko e, protože na web picky.cz se fakt dostat nechcete. Takže piki.cz a vše najdete i na Patreonu. Pro vás kopec zábavy za pár drobných a pro mě spousta práce, ale taky motivace táhnout tuhle káru dál a vejš a dělat vám prostě radost. Odkazy na vše najdete v popisu tohohle podcastu. Díky za vaši podporu a makejte, volové.